Opakování, sčítání a odčítání, strana 8, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vypočítejte, zakroužkujte výsledky, takže všechny výsledky, které jsou větší než 80. Větší než 80 je pro mě důležité. Tak se do toho pustíme. A počítal bych, ale musím si ještě něco zopakovat. Mám tady nějaké. Jednotky, abych si zopakoval, jak se ty jednotky čtou. Takže toto jsou minuty, hodiny a sekundy. Minuty, hodiny, sekundy. Co to je za jednotky? Kdy je používám? Aha, při měření času, čili když chci zjistit, co jak dlouho trvá. Tak se dáme do toho. Ještě se na to, ale dívám pozor. Budeme přičítat nebo odčítat celé desítky, takže k desítkám nebo od desítek. 51 minut plus 20 minut rovná se k desítkám 71 minut. Nezapomínám dopisovat jednotky. Ukázka sloupečku B. 74 hodin minus 30 hodin. Od desítek. 44 čtyři hodin. 86 sekund plus 10 sekund k desítkám, je to celá desítka. 96 sekund. Ukázky z každého sloupečku bychom měli a teďka zakroužkujte výsledky, takže všechny výsledky, jak součty, tak i rozdíly, větší než 80 a jak na to tady koukám, tomu odpovídá pouze tento výsledek, zatím vypočítané, podívám se, ano, je to tak, správně, takže vy to dopočítáte, budete psát jednotky k výsledkům, zaklouškujete všechno, co je větší než 80, všechny výsledky. No a budete si dávat pozor, že přičítáte nebo odčítáte celé desítky.